Takže čau, já jsem Scofield CZ a tady tohle je nové video z nové série Minecraft Retro, kde vám budu ukazovat starší verze Minecraftu. Dnes jsem si vzal Minecraft Beta 1.7.3. Podle mě tady tahle verze je asi pro mě nejlepší verze Minecraftu. Ti, co hrají Minecraft díl už třeba jen od Beta 1.5 nebo i od Alfy, tak si myslí něco podobného. Protože 1.8 už přinesl taky ten Adventure Update a všechno se začal pomalu vyvíjet, jak to vypadá dnes. A proč tady vůbec tohle dělám? Protože hodně hráčů Minecraftu, co to hrají teď, vůbec neví, jak Minecraft vypadal předtím. Jak si můžete všimnout už, že hlavní menu vypadá jinak. Je jinačí taky multiplayerové okno, kde prostě jste napsali jenom IP, no a to bylo všechno. Teď hodně lidí se bude jakože, co Minecraft neznali dřív, bude čumět na tohle, co jakože ukážu. Když si chci vytvořit nový svět, mám jenom pouze jméno a seed. Žádný kreativ nebo tak něco. Vůbec tady neexistuje. To samé ani žádná čeština, prostě angličtina, tím to končí. Teď vám ukážu, jak prostě jsem vytvořil svět, než jsem napsal prostě jméno, jakékoliv, a tady seed, security world. To bylo všechno, co si udělalo. Já už mám svět předvytvořený, takže tady tenhle jenom ukážu, jak se to udělalo. A půjdeme na můj set, který už mám předvytvořený a mám tam už něco udělaného. Takže jak můžeme vidět, tak ještě si generuje mapa. A to není nic zajímavého. Takže tady tenhle svět má zoom. A už mám tady předvytvořený, na který jenom zapnu a můžeme tak. Jak vidíte, už tady mám prostě položené bloky. Já si ještě stáhnu. Tady nepotřebujeme nadaleko vidět. Možná si dám i fast. Protože nevím, proč v téhle verzi mě, když natáčím video nějak... ne, to vypadá hnusně. Nějak mírně laguje, nevím, proč to dělá jenom v téhle verzi. Takže začneme... Tady je jakási kravina. Začneme s tounem. Prostě nebylo tady, řeknu to tak, nebylo tady mnoho bloků, co je tady dnes. Žádné stone bricky a podobně. Prostě random day. Takže stone, klasický to tráva, cobblestone, dirt, nevím, proč jsem si nedal znovu stone. Jo, protože aby mi tady nevyrostla na tom tráva. Opracované dřevo, tady jsou sazeničky, to je všechno. Všechny druhy sazeniček, které tady v téhle verzi byly. Bedrock, voda, láva, písek, kaktus, štěrk, ten zlato, železo, uhlí, všechny tři druhy dřeva, co to byly, klasické, smrkové, břízové, to jsou listy, co to bylo klasické a smrkové, sponge neboli houba, sklo, lapis lazuli blok, dispenser, jak se jmenuje? Sandstone, pak noteblock, powered rail, klasický sticky piston, tam prostě pavučina, ten nášlapný rail, nevím, jak se to přesně jmenuje, klasický piston a tady jsou barvy vlny. Mluvám se za mírné lagy. Tady je gold block, ten iron block, teďka ty stone sleby, to je double, toto je normální. Tady jsou klasické sleby, co tady pouze byly, takže tady jenom tyhle čtyři. Cihly, TNTčko, knihovna, mostone, obsidian, torčka, schody, teďka ty čestky. Ono to bylo takto pouze celé vyplněné a když jsem to klikl, nic jakože že se to neotevřelo. To samé dvojbedna. Diamond block, crafting table, myslím, že... myslím, že ještě v nějaké verzi, myslím, 1.5 nebo tak nějak, se to jmenovalo workbench. Nevím, proč mám tady trávu. Toto měla být pec, já jsem byl beteč a mi se nechtěla ničit, než je pece. Hořící a nehořící. Tady je prostě žebřík, klasický rail, páčka, stupátka nebo flashplaty, redstone, redstone torčka, tlačítko nebo button, sníh, který jakože napadl, led, sněhový blok, clay, jukebox nebo to nějak plot, dýně, nedrek, soul sand, glowstone, dýně prostě takhle svítí, nevím, jak to jmenuje přesně, dort, schody cobblestoneové, trapdoorka a tady byl ten portál, který jsem teďka bohužel zničil, ale to nevadí. Proč si myslím, že tahle verze je nejlepší, protože jenom kvůli tady pistonům. Kdyby tady v téhle verzi nepřijeli pistony, tak bych asi řekl, že nejlepší verze je 1.6. Nevím, příště z ní asi udělám z té 1.6. Pro mě to byla asi nejlepší verze, která kdy byla. A to bylo asi tak ohledně tohoto všechno. A teďka řeknu nějaké další informace. Jednak tady nebyly žádní endermeni, NPCčka a podobně. Nevím, jak to bylo teďka s těma nether mobama, to já nevím, myslím, že tam nebyl, ale to já teďka nemůžu říct přesně, to se fakt omlouvám. Jinak, když teď bych na něco zapomněl, tak zase napíšu do popisku videa. Co bych ještě tak mohl říct, že tato verze, ano, teď jsem si vzpomněl, jak vidíte, není žádný XP, toto, tento nonc, hangbar a nic takového, pouze životy, a když máte brnit, tak máte tady brnění, a když jste v vodě, tak tady máte ty kuličky toho dechu, nebo jak se to jmenuje. Právě že v tomto bylo to prostě lepší, protože myslím, že ten Minecraft byl lepší, když tam nebyl žádný XPčka. Podobně, vidíte, ani sprint tady není. Pak chybí hodně bloků, jak jsem tady ukázal, to byly všechny, co tady jsou bloky. Můžu ještě tady tak na rychlovku ukázat. Když tak si to můžete stopnout. To jsou všechny bloky, co tady v téhle hře byly. Jakože v téhle verzi. Vidíte, jich tady opravdu nebylo. Vy můžete vidět i tu mini items, bylo trochu jinačí, ale tak to je zase jedno, nebyly tady ty kraviny. Mám stáhle i single player comments. Asi tak všechno. Jo, ještě jsem chtěl říct, že tady byla pěknější tráva. Že teď je hnusná k svým, že? Taky se vám nelíbí, že? Pak tady nebyly jungle biomy. A nebyly žádné v pouštích ty pyramidy nebo cosi takového. A to je asi tak všechno. Kdybych na něco zapomněl, tak to máte v popisku videa. A já se s vámi asi rozloučím. A tohle video asi bude na minecraft.cz, pokud mě ho schválí, a těším se u dalšího videa, zatím čau.